Všechny vás tady zdravím a vítám vás u dojmu z prvního týdne Fight or Fright. A já už jsem si tady všiml, že tady nemáme žádný tracker. Tenhle ten event bude bez trackerů a odměn zdarma, což mě trošku mrzí. Já jsem doufal, že každý týden dostaneme nějakou odměnu zdarma, ale tady evidentně vůbec nejsou ani týdenní úkoly. Takže tenhle ten event vlastně bude ochuzený o to, co dělalo ty eventy zajímavé. Plno lidí ztratí motivaci je hrát, ale tak co můžeme dělat? Tady akorát v obchodě máme teda nabídku skinů, vždycky po dvou variantách. První je z 60 balíčky, třeba v tomhletom případě tady u Ash, a druhá je jenom z 10 balíčky. Liší se to cenou, první je za 6000 Apex coinů, druhá za 2,5. Tady máme vlastně skin a k tomu teda ty balíčky. To je vlastně asi všechno, pokud tady nejsou ještě, jo, tady akorát u třetí možnosti máme dvě varianty, teda skin na Octane a skin na Revenanta, a tady to samý Watson a Caustic, jenom z 10 balíčky, případně za 6700 Apex coinů si tady člověk může koupit 100 balíčků, takže pokud jdete po Heirloomu, tak se vám to rozhodně vyplatí. A kromě balíčků dostanete i takovýhle přívěšek. A je tady ještě ta druhá varianta z 15 balíčky za 1000, což by docela šlo, protože normálně vás to vyjde na 1500. Tady máme ještě Featured, teda Voidwalker v Raid. Tu bundly mám, já už jsem si Voidwalkera koupil, když jsem nemusel, protože já v Raidku nehraju. Ale já už tohle všechno mám, takže nevidím, za jakou cenu to je. Teď to tam vidíte na obrazovce, jsem si to zjistil, za kolik stojí. Případně teda pokud stojíte o původní Voidwalker, ne ten přebarvený, tak tady ho máte, tady ten určitě bude levnější. Opět, teď ukazuju cenu, za jakou se prodává. To by bylo vlastně úplně všechno. Tady máme monthly a to už se týká vlastně měsíčních výprodejů. A tady máme teda akorát nějaký frame, nějaký rámeček přímo na, z toho eventu halloweenského. Ale to jinak je to teda všechno, vážení. To je docela dost slabý, no, ale vykoupí to ten fakt, že tady už máme nový event Shadow Royale, teda na první týden od 4. do 11. 10. nebo října, chcete-li, tak si ho rovnou vyzkoušíme, protože tady není jinak o čem moc mluvit. Tak, máme tady prvně noční Olympus, což je úplná novinka, protože zatím jsme teda měli jenom noční King's Canyon. Tak, tady už vidíte, už si někdo Voidwalker koupil. Byla to výsada do této chvíle. A bohužel, jak je u Apexu zvykem, tak skiny se vrací a pak už to výsada není, protože to má každý. Tak, tady máme úplně jinak podbarvený Olympus a tady vidím úplně zmizely ty baráky, ty vysoké budovy, a já skákat ale nechci, hoši, já si to tady musím nejdřív prohlídnout. Pod tím zmizely ty krásné vysoké budovy, co tam byly, ale ono jde o to, že my se vlastně ještě nacházíme vejš, že to je ta mapa z té doby, kdy ještě Olympus byl o hodně vejš než je teď, než vlastně spadl nad ty budovy. Každopádně, teď o nic moc nejde, protože jelikož když umřem, tak se proměníme. Jo, nějaký. A ten byl, jsem vzal přátelský, já netrefím ani houbit, jo. Jsem se k tomu sedl po x dnech. Tak asi jsme možná dohráli. Living Squad Eliminated. Já ještě udělám to, že asi povolím dialogy, protože mě hrozně baví ty halloweenský dialogy. Takže dialogy si dáme. Jo. To je ono. Líbí se mi i ten projev tohohle moderátora, což je samozřejmě Revenant, kdo jiný. Tady je nevýhoda, že každý to hraje každý den nebo nějak často, já si to zahraju jednou týdně, takže teď jsem úplně rozhozený, neumím to, jako bych to hrál poprvé. Tak jsem mrtvej. To dělej mě. Dělej. No přesně tak. Dělej. No on se bojí prostě mě dodělat, tak. Konečně. Tak a teď něco zažijete vy šmejdi. No tak nezažiju, protože já dostanu okamžitě. Tak je to váj. Ne, to prostě asi nezahraju, já si nezahraju. Nevadí. Oba dole. Rychle je zabít, než jim přijde ten kamarád, tak. Mám kamarádu, jde tady. Další? Ježišmarja, to je víc kamarádů.
co se to tady děje? To je nám zóna ještě, ty vole. No konečně, tyjo. Dobrá hra. Mám z toho dobrý pocit. Tady máš energii. Super, vole, mám 47. To je dovolta ideální. Já. Pes je tady. A tady je byl. Trhl nahoru. Já. Všude tady běhají, ty jsou všude kolem nás. No to tam ne, to nechci, tam se mi nelíbí, tam je to hnusný. Kde je to hnusný? Vlevo. Hej, tady mi někdo zběhá zase po kůle. Ten vernek na ní půjde. Ty vole. Má nic, ta jedna, ty vole. To druhá taky ne. Jedna dole? On to nemá, to nemá. Já jsem si říkal, že to mě něco naráží tady. Tady. Ježíš, zase zóna, no jo. Ty vole, to je. Co to dělá? No, tak. No, byla, ty vole, vždycky, vole, vystřelil. To je dobře vynervená hra tohle. Tady je týpek schovaný, jo? Dole, jeden dole. Já jsem se objevila, nesmladit. Vevnitř, tam za tím rohem. A má, já mám už psa, takže dobrý, ten ti půjde pomoct. Dáváš? Nad náma, tady. Já uletím! Peto. Tady. Peto! Čekej. A bum! Peto. Hraju to jak noobík. Musím se trošku sebrat. No. Ty krása. No jo, no tady týpek běží, už se jsem stočil, jak mě viděl, takže připrav se, je tady, je tu. Mám, vidíš, když jsi tam, tak máš už ten hlad. Je to tam. Tady je zóna. Dobrý, jdeme do té zóny. Další za náma! Tady, všude vole, všude! Já jdu někam do zóny. Tvej. Pavouk, a ten nic nedělá, ten pavouk, když na něj tak koukám. Ne, já myslím, že mě kousne, nebo tak? Ne. Zombie hned vedle. Neudělá nic? To je teda, tak toho se vůbec už nebojím. A je dole. Ty krása, to byl můj nejlepší zásah z Wingmana teda. Tohle, to bylo znamenitý. Abych si vyjádřil k tomu prvnímu týdnu Fight or Fright, tak mě tam jednoznačně zklamalo, že nemáme žádné odměny zdarma, žádné trackery. Vlastně je to jenom o tom režimu, o tom Shadow Royale, který je zábavný, ale prošel si změnami, že třeba stíny mají jenom půlku života, takže toho moc nevydrží. Ale jinak, jak říkám, je to zábava, ale spíš se těším na Gun Run nebo Control, protože tyto režimy mám mnohem radši. Takže já vám všem děkuji za zhlédnutí a uvidíme se příští týden u Dojmu z druhé části.